No a je tady. Právě mi domů dorazila nová knížka. Vidíte se, jak se krásně leskne parciální tisk. Super. No je to taky docela macanda. Něco váží. Je to poctivý kus knížky. Protože přece jenom bylo nějakých 100 stránek textu. K tomu pěkný fotky od tády a od dalších lidí, fotografů, kterým tímto děkuju. Takže knížka je docela nabitá, ať už textem nebo fotkama, a doufám, že se to bude líbit. No. Víc už prozrazovat asi nebudu. Ať to máte taky trošku jako překvápko. Takhle to vypadá zezadu. Taky se leskne tady naše logo RAM. Takže já jsem spokojený a uvidíme, co na to vy.